já jsem Natka a vítám vás u dnešního videa a dnešní video je krátký, informační, takže tak určitě to nevypínejte, fakt to bude fakt kráťoulinky, takže tak, jinak se mluví, že to bude trochu třást, ale tak mám tady selfie tyčku, takže proto se to bude tak trochu třást, ale ještě tohle video je tak jakože bez střihu a písničky, takže tak, no. A teda k těm informacím, založila jsem si svůj vlastně Facebook, na který si mě budete moct přidat. Mám tam přidáno pár youtuberů, například Hardyho, nebo myslím si, že i Elu. Nevím, jestli všechny znáte, prostě pár přátel tam mám, protože jsem se ho před chvilkou vytvořila. No a jmenuji jsem teda CZ Natka mezera LP, takže to můžete určitě přidat, pokud třeba sledujete moje videa a jste můj fanoušek, dá se tak považovat. No prostě, pokud chcete, tak se mě přijďte a byla bych hrozně ráda. Takže tak. A jako další věc je, že že bych vám chtěla strašně poděkovat za 160 odběratelů, teď tam asi 162, takže úplně mega, úplně díky moc. To je super. Ale, takže tak. No a tohle je asi všechno, má to minutu a 20 sekund, což je hodně krátký, ale tak nevadí. Ale, takže určitě si mě teda přidejte a hrozně vám moc děkuju za překonanou hranici. Jinak nevím vůbec, jakou dám se miniaturu, asi jsem žádnou nedám, prostě bude tady asi můj nějaký debilní výraz. Já už to vidím, že tam budu tvářit jako úplný debil, fakt jako top, takže tak no, ale v pohodě. Každopádně tohle je asi z dnešního videa všechno, doufám, že už ho konečně vydám, protože to točím už po 20 miliontý, no prostě hrozně moc krát jsem to točila a vždycky jsem se tam přeřekla, nebo jsem se bouchla třeba do hlavy, nebo tak, chápete, prostě faily. No, každopádně doufám, že se vám videjko líbilo, i bez, jakoby, nějakých těch úprav, efektů, hudby, cokoliv. A doufám, že videjko okomentujete, můžete psát nějaké otázky do Asku, které bych chtěla co nejdřív točit, ale tak nevím, uvidíme. Každopádně, jinak proč tohle video není bez střihu, je to, nevím, jestli jsem to říkala, ale mám rozbitý notebook, takže, a nechci se mi to jakoby editovat na mobilu, takže tak, tohle, to je taková jakoby menší vsuvka. Každopádně teda můžete dát like, můžete okomentovat video, můžete mě podpořit odběrem i sdílením, takže tak. No a teda tohle z dnešního videa všechno a ahoj příště.